Dobré ráno, poledne, večer. Je úplně jedno, kdy se díváte, vítejte. Tenhle podcast bude věnován ukotvení v srdci a dnům 11., 12. a 13. listopadu 2023. Já jsem se rozhodla s vámi sdílet svoje ukotvení v srdci, takže zkuste teď tuhle chvíli, i když se vám nechce a cítíte neklid, který skutečně tady tím prostorem teď hodně rezonuje. Hodně rezonuje otázka zdraví, jak fyzického, tak mentálního. Jsme hodně napětí, hodně v tom éteru pluje. Jsem zdravý, jsem zdravá. Je to hodně rozladěné. Tyhle dny jsou hodně v zajetí, bych řekla, velmi neblahých astrologických konstelací a díky tomu cítíme hodně vnitřního neklidu. A já to vnímám to přes ten prostor i přes vaše hlasy, protože v posledním týdnu jsem se hodně potkávala s mnoha lidmi, možná až víc, než jsem úplně normálně zvyklá. A zaskočili jste mě v hodně případech, kdy jste mi třeba říkali, já děkuju za každý ráno, kdy se probudím, protože mám poslední dny pocit, že prostě umřu. Nebo že už se prostě ráno neprobudím. Jo? Že to srdce přestane tlouct. Nebo je v nás v těchto dnech ta smrt hodně křičící to téma takového velkého neklidu, ať spojeného s tím, co se odehrává. A já vás teď přes ty svoje slova spojuju s tím srdcem a úplně mě začíná to srdce bolet, protože mně se úplně dere ten pláč přes ty moje oči, protože cítím, jak vlastně mnoho lidí cítí takovou beznaděj. Tak pojďme se ponořit od stínu k tomu světlu. Pojďme doslova nevěnovat pozornost těm stínům, protože oni pak vítězí. Protože když se dlouho někam díváš, tak dojdeš tam, kam si díváš, ne tam, kam chceš. Takže pojďme teď naprosto vědomně ukotvit tu svoji pozornost v srdci. Buďme v klidu srdce, s nadějí v srdci. Když tady teď jsme měli v Maitriho Sučetase, tak on nádherně povídal o matce zemi, o energii, kterou dává ta matka jako ochranná kvalita nás všech a jak ona zachrání ty všechny světy, tak právě obrace se teď na tu božskou matku podstatu, na to lidství v sobě a na to srdce je úplně záhodno, protože když ty planety jdou proti té zemi, proti té matce, tak je dobré, aby my jsme meditovali, modlili se právě za klid, za kvalitu srdce, za ochranu všech světů, za mír, za spokojenost. Děkovali za to, že můžeme mít ochranu, mít lásku, mít kolem sebe spoustu úžasných lidí a i to tělo, které slouží, aby sloužilo velmi dobře, tak je dobré občas poděkovat za to. A když jsme někdy rozladění tím, že v tom těle se něco děje, tak o to víc bychom měli děkovat za to, co všechno funguje, protože hodně často, a to je taková jako vtipná věc, když začnete na to tělo nadávat, tak většinou tělo ještě přitvrdí, takže pak
dobrý, že jste měli jenom rozladění trávení a teď vás k tomu ještě bolí hlava, jo. Takhle přesně to prostě funguje. Takže pojďme se naladit na to srdíčko, pojďme se naladit na klid, protože ta vibrace je silná toho neklidu teď v téhle chvíli tady. Tyhle dny až do pondělí budou tím prostoupené a my bychom měli vlastně udělat všechno pro to, aby ty naše já tomu nepodlehly, naopak začaly, bych řekla, vytvářet světlo, které tu tmu prostě rozpustí. A pojďme si nejdřív zvědomit sami sebe. Takže zkuste polknout. Uvědomte si svoje jméno, uvědomte si právo na svoje tělo, že tady bydlíte vy, ne ta nemoc. To je takové jako hezké vlastně. Když polknete, můžete si uvědomit, jaký je den, říct si to, zvědomit si sebe v tom těle, uvědomit si tu pravdu, že to tělo máme, ale nejsme jím, ale vlastně dokážeme vstupovat tím proudem toho vědomí do tohohle těla, prožívat tohle tělo skrze tohle jméno, tenhle tvar, tenhle příběh životní. A zkuste se teď na chvíli na to všechno povznést, protože jestli něco tyhle dny probíhá, tak je to demotivace, je to jakási smrt se vším všudy, ale my teď nevidíme, ještě jsme neprošli tou červí dírou do toho znovu zrození. Takže zkusme si uvědomit, že dnes je jenom další den ve věčnosti, že ty dny se střídají a některý den je té smrti, některý den je toho narození, některý den je toho života. Takže vlastně je to úplně jedno, z toho nadhledu se všechny tyhle niance stírají, protože byli jsme a budeme, existujeme, fungujeme, jsme lásky plní, žijeme tyhle okamžiky a i když byste je už chtěli mít pryč za sebou, prostě ten podzim je o té smrti. Dnes vlastně poprvé tady mrzlo, je Martina, takže i ten Martin na bílém koni tady u nás tedy nepřijel, ale už bylo výrazně chladněji. A díky tomu i to univerzum, ta mysl velká, má tam hodně toho, co ta příroda vlastně křičí, což třeba pro hodně rostlin je právě ta smrt. Přitom, když začíná mrznout, tak vlastně ty struktury těch těl, těch rostlin odumírají. Takže i to my v sobě můžeme cítit jako rezonanci, ale my bychom měli být ukotveni v tom srdci, v tom klidu, v tom uvnitřnění se a v té kontinuitě. Vnímat to kontinuum, to dlouhé, velké, široké, klidné, šťastné a nenechat se tím, co se teď nabízí ve vašem podvědomí, zvyklat. Protože to podvědomí teď skutečně chrlí neskutečné množství velmi negativních věcí, protože je rozvibrováno. Nebudu vám říkat, čím to je, sama to netuším, může to být naprosto jenom pohnutka konstelací, energií, které teď se valí přes tu naši planetu v té opozici, ale vy stůjte pevně v sobě, uvědomujte si, že se můžete usmát a udělejte to teď. Dovolte sami sobě takové ladění, té ladičky, protože ono je to skutečně o tom, když máte struny, na které hrajete naladěné, vyladěné, tak ten zvuk té vaší flétny nebo strunného nástroje kytary bude velmi líbý a nenechte se zvyklat tím, že tady probíhají ty velmi tóny hluboké, které rezonují teď tím prostorem.
Ale nedejte na ně, hrajte si v těch svých strunách toho svého naladění a laďte ty bytosti kolem sebe další. Ty věci budou směřovat k rychlým reakcím, neuváženým reakcím, já bych řekla až nevědomým reakcím. Jestli teď se v nás něco posílilo nebo posiluje tyhle dny, tak je to právě to, ta síla toho nevědomí, což jsou ty reakce naučené, ten robot, který chrlí ty nepříjemné negativní reakce na všecko. Takže buďte si vědomi v tom svém vědomí, že tomu nemusíte podléhat a naladit ty struny. Takže šup, úsměv. S úsměvem obraťte pozornost do oblasti srdce na milující laskavost a zkuste na chvíli jenom vytvářet pole milující laskavosti. To pole jako bublinu, která se rozšiřuje od vás na vaši rodinu, od vás na celé město, od vás, já to zkrátím až do nekonečného prostoru. Já jsem dnes ráno zapálila svíčku mistrům jógy, kteří šli před námi, kteří meditovali, kteří se modlili, kteří cvičili jógu. Všem bytostem, bohům, kteří mají ty dobré úmysly, doslova jsou našimi ochránci, tak jsem jim rozsvítila svíčku a teď vlastně mnou rezonovalo, za co poprosit. A samozřejmě první vyvstane to vaše zdraví, zdraví vaší rodiny, řekněme mír ve vás, v tom vašem okruhu, ale ono to tam naprosto přirozeně začalo naskakovat prostě na město, stát, celý kontinent a naskakovalo to tam dál vlastně na tu zemi, zeměkouli jako takovou, která se přepolovává a doslova jakoby elektromagneticky byla nahá, já ji tak aspoň vnímám. A naskakovalo tam vlastně na to universe, na ten celý vesmír, na to celé vědomí, které tady to zaštiťuje, které nás vytváří, ale pak přišlo i vlastně na všechny světy. Takže buďte v souladu se všemi světy, není to jenom naše malá planeta, ale je tady síla toho celého univerz, toho vesmíru, toho nádherného velkého vědomí. A ať se vám do vědomí dere jakýkoliv strach, jakákoliv úzkost, jakákoliv smrt, tak překonejte, buďte těmi, kdo překonali. Díky tomu, že se naladíte. Naladíte to svoje srdce, obrátíte se k němu, protože je tam stále přítomna ta síla toho zdroje, to dozdrojování. Takže to, že si polknete, zvědomíte se v tomhle těle a přes něj potom vyjdete vlastně z toho zdroje k tomu všemu univerzálnímu, tak pokud nás bude hodně, tak ta síla tady bude. Pokud nás nebude tolik, tak aspoň se navibruje váš vlastní prostor. Takže udělejte i rituál, zapalte tu svíčku jako to světlo. Víte, že v těchto dnech listopadových prostě se to dělá právě proto, aby ta smrt byla chápána jako to znovuzrození, jako to odkrytí toho plamenu té svíčky. A v tom vnitřním ladění já doufám, že už přes moje srdce a slova to doteklo až k vám, taková klidná hladina bytí, která je teď hodně, hodně, hodně potřeba.